Ano, je to takto, ale až na konci, teď jsme teprve na začátku. Vítám vás u VIP zpráv, dobrý večer. La Sofia je projekt na podporu dětí z dětských domovů a zároveň pěvecká soutěž, jejíž patronkou je zpěvačka Iveta Blanarovičová. Dětem pomáhá získat to správné sebevědomí, rozvíjí jejich hudební nadání a hledá peníze na jejich studia. Soutěž Československo má talent zná své první finalisty. Postoupili malá zpěvačka Adélka Ferencová, pěvecké trio La Joya a polikač předmětů Stevie Star. My vás teď ale zavedeme do zákulisí, kde tentokrát museli zasahovat záchranáři. A teď jedna smutná zpráva. Dnes odpoledne proběhlo ve strašnickém krematoriu rozloučení s hercem Bořivojem Navrátilem. Poslední s Bohem mu přišli dát blízcí, kolegové i široká veřejnost. Návrhářka Beata Rajská představila svou novou kolekci na jaro-léto 2012. Modely jsou inspirované moravskými a slovenskými kroji. A protože Beatiny přehlídky patří k těm nejlepším, přišla se na ní podívat i první dáma Livia Klausová. Slavný francouzský herec Pierre Richard je v Praze. Během své dvoudenní návštěvy se představí výhradně jako vinař. Do našeho hlavního města přiletěl dnes dopoledne a naše reportérka Markéta Křivánková mu byla celý den v patách. Tak to si zítřejší VIP zprávy rozhodně nenechte ujít. Teď už cesty domů, po nich pak sitcom O mé rodině a jiných mrtvolách a před 10. večer improvizační partička. Zítra se na vás budu opět těšit. Přeji vám krásný večer a naviděnou.